Krásný den, vážení. Matematická indukce je těžká, no. Prostě je těžká, no. Co se dá dělat, no tak. Ale to dáme, dá se to určitě, se to dá zvládnout. Tak jdem na to. Vítám vás u zápisku z matiky. Tak, pojďme se podívat na nějakou úplně základní myšlenku, základní představu o tom, co to ta matematická indukce vlastně je a kde ji budeme používat. Matematická indukce je typ matematického důkazu. To znamená, budeme pomocí ní dokazovat nějaká tvrzení, dokazovat nějaké věty. Budeme to často používat při větách, kde se bude vyskytovat, že to platí pro všechna přirozená čísla. To bývá problém, protože já to nemůžu dokázat, když to chci dokázat pro všechny přirozené čísla, tak já nemůžu postupně to zkoušet pro všechny jedno po druhým, protože těch přirozených čísel je nekonečně mnoho. Takže já k tomu použiju tady ten nástroj, který to vlastně vyzkouší za mě, všech těch nekonečně mnoho čísel. To, jak to funguje? Pojďme se na to podívat tady pomocí tohoto obrázku a takové jako pomocné věty, která není definice matematické indukce, ale je to taková pomůcka, jak si to představit. Takže já chci zjistit, jestli tenhle ten panáček je schopný udělat nekonečně mnoho kroků tady po té polopřínce třeba. Tak, já to dokážu ve chvíli, kdy ukážu, že ten panáček je schopný udělat první krok a pak ten panáček dokáže po libovolném kroku udělat ještě jeden krok. A pokud tyhle dvě věci dokážu, tak z toho vyplývá, že on může udělat klidně nekonečně mnoho kroků. Jo? Ještě jedno. Pokud je schopný udělat první krok a pokud dokáže po jakýmkoliv kroku udělat ještě jeden další, tak jich může ujít libovolný počet. Jo? Ukažme si to na pár příkladech a uvidíme, že to nějak strávíme. Tak, panáčka stejně nechám, ještě ho budu používat. Tak, dokažte, že posloupnost zadaná rekurentně lze zapsat pro vzorcem pro nt člen. Jo? Takže máme an plus 1 se rovná an plus 2 a máme daný vzorec pro nt člen 2n minus 1, kdy n jde od 1 do nekonečna. Takže já si nejdřív můžu ptát, jestli to jako vůbec funguje. Že jo? Jo, jestli to funguje. Tak, zkusím dosadit nějaká čísla a podívám se. Jo? Tak dosadím to do toho rekurentního zadání. Takže první člen a 1 rovná se 1, to tady mám zadaný. A druhý člen už potom vypočítám, že jo. Druhý člen je ten předchozí plus 2. Jo, a předchozí plus 2 je 3. Třetí člen je zase ten předchozí plus 2. No, 3 plus 2 to je 5. No a pak by to samozřejmě šlo dál. No a co ten vzorec pro nt člen funguje? Tak zkusím dosadit za n 1 a dosadím a zjistím, že když tady dosadím 1, tak 2 krát 1 minus 1 je 1. Když tam dosadím 2 sem, tak 2 krát 2 minus 2 je 3. No to vypadá slibně, že jo? Třetí člen, dosadím 3, 2 krát 3 minus 1 je 5. Super. Jo, i člen A4 by fungoval. No a teď přichází ta zásadní otázka. Bude to fungovat vždycky? Přirozených čísel je nekonečně mnoho. Já to nemůžu zkoušet pro všechny. Já potřebuju nějakou pomůcku, která mě řekne, že to tak opravdu funguje. No a na to mám právě třeba matematickou indukci. Tak, matematická indukce stojí na dvou krocích. První je, jak jsme si říkali, jsem schopen udělat první krok, jo, jako ten panáček tady. Jo, jsem schopen udělat první krok takovýhle. No, podívejme. Když n bude 1, tak já vím z té rekurentní posloupnosti, rekurentně zadané, že A1 je 1. A když to zkusím dosadit do toho vzorce pro nt člen, to už jsme tady počítali, ale já to sem ještě napíšu, že jo, když n bude 1, tak po dosazení do toho vzorce mě to vyjde 2 krát 1 minus 1 rovná se 1.
Jo, a to je ten první člen. Tak to sedíš, jo. První krok můžu udělat. A teď se ptám. Pokud udělám pátý krok, můžu udělat ještě jeden? Jo, můžu udělat ještě ten další krok po tom pátém kroku. Jo, třeba po 50. kroku. Jo, po 50. kroku udělám 51. Nebo po 100. kroku udělám 101. krok. Takže předpokládejme, že ten pátý krok uděláme. Jo, že ten pátý krok uděláme. A já se ptám na tu souvislost, jestli po tom pátém můžu udělat ještě ten jeden. Takže když já si tady napíšu ten krok AK, tak ten krok je 2K minus 1, že jo? Tady z toho. Jo? To je můj předpoklad, říká se tomu indukční předpoklad, můj předpoklad, že můžu udělat ten pátý krok. A to mě nezajímá, jako jestli opravdu jo, jako to, já předpokládám, že ho můžu udělat a teďka budu se dívat, jestli můžu udělat ten další. To znamená, že pokud budu mít, že n se rovná k plus 1, tak já se ptám, jsem schopen udělat ten další krok. No co je další krok? Dvakrát a místo n dám k plus 1. Takže dvakrát k plus 1 a minus 1. Že? To mám s tímhle vzorečkem. Že? Dvakrát n, takže dvakrát k plus 1 minus 1. Takže toto předpokládám. Tohle je ten předpoklad. A sem se chci dostat. Tohle to chci. Jo, tady ten výsledek. Sem bych se chtěl dostat. To je ten další krok. Že jo? Že když já se podívám sem, tak já předpokládám, že jsem tady. A teď já bych se chtěl dostat sem. Jo, teď já nevím, jestli můžu, jako jo, to budu muset zjistit, jo, jestli jsem tady a jestli se můžu dostat sem o ten kousíček dál. No, tak jak to zjistím, jestli se tam můžu dostat? No, musím se podívat na něco, co vím. Jo, já tady vím tohleto, to mám zadaný, že je správně. Že ten další krok je ten předchozí plus 2. Takže to si sem ještě jednou napíšu, že an plus 1 je an plus 2. A tohleto, to já vím. Jo, vím to ze zadání, tohleto. A to právě využiju k tomu, abych se dostal tam, kam chci. Takže zkusme to využít. Takže ten další krok, který mám tady zadaný, je ten předchozí krok plus 2. No a já jsem teďka zkusím dát ten předchozí krok, ten pátý krok, který tady mám jako předpoklad, že je správně. Tak zkusme ho tam dát. Takže sem dám to 2k minus 1 a ještě teda plus 2. Jasný? Tady mám ten pátý krok, to je tohleto. A tady mám ještě to plus 2, to je z toho rekurentního zadání. No a teď to tady maličko poupravím. Jestli já nejsem schopný se dostat tam, kam chci, že jo, do toho dalšího kroku. No to půjde, ne? Když se na to podíváme bystrým matematickým okem, tak tady vidíme, že tady je 2, to můžu vytknout a dostávám, že jo, to já nevím, jestli nás to napadne na první pohled, že jo, protože na první pohled by nás to napadlo tady sečíst, že jo, ale já musím myslet jinak, já musím myslet tím stylem, že se potřebuji dostat tam, kam chci. Jo? Ne to, co tady jako můžu sečíst, ale potřebuji se dostat někam, kam předpokládám, že jako se dostanu. Takže tady dostanu k plus 1 minus 1. No podívejte, to je přesně to, co jsem chtěl. Jo? Dostal jsem se na další krok s použitím nějakého předpokladu a vzorečku ze zadání. Jo? Do vzorečku ze zadání jsem dosadil tohleto a dostal jsem se takovou jako oklikou, jo? Přes ten vzoreček v tom zadání jsem se tou oklikou dostal přesně tam, kam potřebuju. To znamená, co mám teďka dokázáno? Jo? Jestliže
je správně ten kátý krok, jestliže se dostanu toho kátého kroku, tak já potom určitě se dostanu i do toho dalšího. To jsme si teďka dokázali, že jo? Jestliže jsem se dostal sem, tak se dostanu i sem. No jo, jestliže já se dostanu do kátého, tak se dostanu do K plus prvního, no ale teď to můžu vzít obráceně. Já vím, že platí první krok, že jsem schopen udělat první krok. To jsme si řekli na tom prvním místě. Ale jestliže jsem schopný udělat první krok, to mi říká to druhý, tak jsem schopný udělat i druhý krok. Takže druhý krok je správně. A teďka, jestliže je druhý krok správně, tak je i třetí krok správně. Jestliže je třetí krok správně, tak je i čtvrtý krok správně. Jestliže je pátý krok správně, tak je i šestý krok správně. No a už to vidíte, ten panáček takhle tady může skákat. Já mi zmysel? Jo. Tak může skákat až do nekonečna klidně. Jo? Protože já vím, že udělá první krok a pak kdykoliv udělá nějaký kátej, tak pak je schopný udělat ještě jeden. To znamená, když udělá miliontej, tak i miliontej první. A takhle pojede až do nekonečna. Jo, takže to je takový první ukázkový příklad na to, jak nebo k čemu se dá využít v matematice matematická indukce. A pojďme si to ukázat ještě na jednom. To už se nebude týkat posloupnosti, ale to nevadí. Jo? To není specifický důkaz pro posloupnosti. Jo? To můžu použít na jakýkoliv jiný důkaz, kde vím, že budu muset projíždět všechny přirozené čísla od jedné klidně až do nekonečna. Dokažme, že 2 dělí n na druhou plus 3n plus 2. A to matematickou indukcí, jo? Pojďme si ji procvičit. Tenhle ten znak dělí znamená, že toto číslo je dělitelné dvěma. Jo? Že toto číslo je dělitelné dvěma. Takže teď já se můžu zase zeptat, jako v předchozím příkladě, funguje to? Jo? To je jako ta první otázka, jestli to funguje vůbec. Na první pohled, no tak když třeba za n dosadím 2, tak kolik to bude? 2 dělí, tak tady bude, jestli to napíšeme, že 4 plus 6 plus 2, to je 12. 12 je dělitelný dvěma, že? Když si za n dosadím třeba 5, tak kolik to bude? To bude 25 plus 15 plus 2. To je 42, no to je taky dělitelný dvěma, no tak to vypadá, že to funguje. Jo, to je fajn, vypadá to, že to funguje, takže já přistoupím k tomu důkazu, jo, protože tady už to nevypadá, že to bude úplně ztracený. Důkaz začnu zase od toho prvního kroku. Jsem schopný udělat první krok, to znamená, funguje to pro n rovno 1. No, podíváme se, že jo, 2 dělí 1 na druhou plus 3 krát 1 plus 2. 1 plus 3, čo jsou 4, plus 2 je 6, 2 dělí 6, super, to je v pořádku. První krok udělá, jo, ten panáček udělá ten první krok. A teďka se ptám, když udělá kátej krok, tak udělá i k plus prvej. Dostane se o ten jeden krok ještě dál? No nevím, no tak se na to podíváme. N rovná se K, kátý krok. Takže 2 dělí K na druhou plus 3 K plus 2. Tak, tohleto, prosím vás, je můj předpoklad. Já předpokládám, že toto funguje. Jo? Předpokládám, že toto funguje. A teďka já se ptám, když tohle funguje, tak funguje i to další. Takže když n bude k plus 1, tak bude to taky fungovat. Takže dám sem k plus 1 na druhou plus 3krát k plus 1 plus 2. No vidíte, na rozdíl od předchozího příkladu, já tady nemám v zadání jako nic, do čeho bych mohl dosadit. Jo, já to nemůžu prohnat přes to zadání, přes nějaký jiný vzoreček, tak se budu muset poradit jinak. No, asi bychom to mohli zkusit nějak algebraicky upravit. Jo? Nic jiného tady asi nevymyslíme, takže pojďme to upravit. K na druhou plus 2K plus 1 plus 3K plus
3 plus 2. A teď mě zajímá, je tohleto dělitelný dvěma? No, pokud platí, že tohle je dělitelný dvěma, to tam musím nějak nacpat. Já tam musím nacpat ten svůj předpoklad, abych svázal ty dva členy za sebou dohromady. To znamená, pokud udělám jeden krok, tak udělám i, pokud se dostanu do toho káčka, tak musím být schopný udělat i ten další krok. Takže já ten předpoklad tam musím použít, že jsem se dostal do toho káčka. No ale podívejte, to tam je, ne? K na druhou plus 3K plus 2. Tady to je, že jo? K na druhou plus 3K plus 2. Ten indukční předpoklad tam je obsažen. Tak já ho sem napíšu jakože na začátek. Takže tady budu mít K na druhou plus 3K plus 2. To je ten můj předpoklad. Předpokládám, že to platí. A zbyde mi tam plus 2K plus 4. No ale to už se blížíme do cíle, že jo? Protože mým cílem je ukázat, že toto, tento výraz, je dělitelný dvěma. Je dělitelný dvěma? No, tohle je dělitelný dvěma, protože to jsem předpokládal, že je správně. A tohle je dělitelný dvěma? No určitě jo. Aby to bylo líp vidět, tak tady vytkneme číslo 2, dostaneme k plus 2 a teď už je to naprosto jasný. Tohle číslo určitě musí být dělitelný dvěma, protože je to dvěma násobený, že? Když je to dvojnásobek něčeho, tak to určitě bude zpětně dělitelný dvěma. Takže tohle celé číslo je určitě dělitelný dvěma, protože platí indukční předpoklad, já předpokládám, že tohle platí, a tohle jsem teďka si ukázal, že taky platí. Jo? Takže celý je to dělitelný dvěma, ale jenom za podmínky, že tohle je dělitelný dvěma. To znamená, když to zkusím takhle říct, jo? Šestý člen bude dělitelný dvěma, pokud bude dělitelný dvěma pátý člen. Jasný? S tím panáčkem jdu o krok zpátky. Pátý člen bude dělitelný celý dvěma, pokud bude dělitelný čtvrtý člen. Čtvrtý člen bude dělitelný, pokud bude dělitelný třetí člen. Třetí, pokud druhý. A druhý, pokud první. No jo, ale první je. První je dělitelný dvěma, to jsme si ukázali úplně na začátku. Takže teď už to můžeme proskákat zase zpátky hezky, až klidně do nekonečna. Důkaz je hotov. Výraz je dělitelný dvěma. Když se na to podíváme, tak ono v tomhle případě není ani potřeba to dělat matematickou indukcí. Jo, mrkněme na to, jo, jen tak mimo hru, jo, mimo matematickou indukci. Dokážeme to na jednom řádku. Jo, takže 2 dělí n na druhou plus 3n plus 2. A když si představíme, co s tím můžeme udělat, tak já tady ten kvadratický trojčlen jsem schopen rozložit na dvě závorky. Jo, to každý umí z prváku. Jo, takže tady to rozložím jako n plus 2 krát n plus 1. Sedí to, že jo? N na druhou, 3n, 2. No jo, ale co to je? To je součin dvou čísel, která jdou za sebou. Že jo? Jo, já bych to mohl, aby to bylo líp vidět, tak to dám takhle. Obráceně n plus 1, n plus 2, to je úplně jedno. Takže co to je za čísla? To je třeba 2, 3, nebo 5, 6, nebo 1010, 1011. Jo, dvě čísla za sebou. No jo, ale když jsou dvě čísla za sebou, tak určitě je jedno z nich sudý. A když je jedno z nich sudý, no tak to je celý dělitelný dvěma. Protože to se dá se to dokázat jako velice rychle, takovouhle úvahou, ale mým cílem bylo nějakým způsobem objasnit a podívat se na tu matematickou indukci. Takže tady máme ten důkaz matematickou indukcí hotový. A v příštím videu se podíváme na nějaký další typy příkladů, kde se matematická indukce využívá a třeba si zkusíte něco spočítat i sami, co vám zadám na konci videa. Tak mějte se zatím krásně, uvidíme se příště.